Loke. Zelený. Tafnatý. Špičatý. Travený. Střapatý. Pampelišky. Tu. Žlutý kulatý. Měkký, rozčepejřený, a jedna z nich mě včera překvapila, protože už jo bílá, chmířím pokrytá, byla jedna jediná, letní opojení si až vypila si slunce na plný pecky a hlavičku svojí žlutou. Bílým chmířím opalila a v tom běláskové, žluťáskové otakárko mé se třepotaj. Louka. La zelená je la tepla pohybu vůně tvarů la všelijakých travin plná měkký vohební nočním chladem ještě obalený jsou opa traveny a z nich vystupují kmeny mohutný gombaj lalala stoletý a kůra je popraskaná lalala jiný zase štíhlý hrdý pevný nebe větve mají opále. Není na roztažených větrých pupence. Když v mrňavých pěčatý pak se otevřou lístky se vysunou. Ukažte mu, jo. Lépkavý pouzdra, tajemný nebo pnalý orientální kopule. La, otevřou se a vysunou. La, malý. Pyramídy, malý kužely, plný kuliček zelený. K nebi jsou hrdě vztyčený. Jehličnany zase mají, chmíří všelijaký a malý měkký šišky. Všude zístky malý, jemný, za dva dny celý lise. Celý lesní cesty jsou zelenou chrámu klembou. Ten pokrytý dom, bom, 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 bom.
Pavlos Borec v tom běží. Dupe, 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 tát nasává sílu. Tvary, barvy, vůně, teplo, do kolen, do břicha, do srdce, do ramen, do nosu a do očí, do chodidel, lomu gary, aha, do loktu a do dlaní, do uší, do vlasů, do hlubin těla, tom gary, awari lama, jarní síla dubnová, maharvarya, halalala. A ta sama, která, jo, to, ta síla slunce, dceru slunce taky, patůčku zurčivej, krokusů a petoklíčů. La, splodila ta síla mohutná. Dubnová. Tepa. Žlutá tulipánová, narcisová. Jedna nižná, modrá, blízko země. Rudý bílý květek na stromech, jo. Ne, a pupen se všude kolem. Poci mi čekali a teď ta z hlubin kmenů do větví už jedou. Mohutná dlaň slunce s kolem země obtočila. Je horká, teplá, všechny stromy políbila, kašalouky, kytky. Dušičky svoje natáhly, roztáhly, la, ze sluncem. Já lala se promísily ty duše rostliny. Motýlové s
dcery a střepaly, jak ty květy se zvedly do teplýho vzduchu. A ty tvary květu, jo, oživly, jo, přes, jo, miliony roků. Se ty druhy navzájem, jo, formujou, jo, jakoby toto software se promísí, čili duše, morfologický pole květin se postupně proměnilo na ty motýlí křídla. Nebo živočichové, mňousové, nějaký broukové, co byl pod zemí a v zemi a na zemi, na travinách, postupně nabrali do sebe ty tvary květu a pak s nima zamávali a odletěli. Jak se to předává dál, jo? Ten kaleidoskop forem, jo, se navzájem promísí, prostupuje, splývá a vznikají nový jakoby organismy, jo. A bardové, jo. Bardové. Na konci ty dlouhý spirály času. Nad hlavou bardové dubnovým lesem na kole opilí krásou fore barev tvaru pohybu motýlých labutí k jezeru jedou. Dát hory zasněžený, tam za dalekou modrou plachatou, klidnou dubnovou hladinou, jezera tam je údolí. Tam je Eldorado, tam je údolí, kde potůčky jsou stříbrný. Jsou louky ještě sněhem pokrytý. Tam klokotají síly života. Svěží je raní, ostrý větry. A polední opilí. Zvílou lesa, pa la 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 la, slunce sněhu hor, ja, ha, ha. Jak ta holka krásná, la, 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 na běžkách klouzala pod měsícem zamyšleně, tu, du, du. Lesem se
procházela. Všech těchto forem, tvarů, barev upletená zvoní. Stříbra pod lůčku klokotání měsíce, hluben hvězd noci, jasný rudech východu slunce nad horama Lombardia Mara. Smrků kopců skalnatých horlých křídel vznešenej. Upletená byla Johana Perné. Dcerka moje Topolová Helia. Tady u jezera, jo. Tady má svůj topol a už má lístky něžný zlatý. Větve štíhlí ke slunci vztažený. Holka moje Heliáda, ta-da-da, sluneční Jomborirolo, mora-la-la-la-la. A malinka její plným rozkvětu, krásy, síly, mládí, touhy, tajemství byla pa-la-la-la-la-la. Kde jí s bardem, pásníkem a poutníkem, bojovníkem krásy země poznávala a svoje tajemný lesy, český skály, potůčky a louky v sobě nadupaný, naskládaný měla. Tím se celá Evropa papa, střední a jižní, až na Etnu dolů jsme dojeli. Pa, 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 pa. Všechny ty jezera, hory, skály, Alpy, k tomu jsme zabalili, přibalili, propojili, naskládali tvary se. Žrtíř a víl serbu pletou, spojují příjmy země, slunce, měsíce, krajiny, nálady, barvy, formy, tóny. Je to tam, zas mě volá, zas mě volá. Aby se ty naše dutiny palala, orgány vnitřní, ty vole, palala, srdce, plíce, ty vole, žaludek, játra, ty vole, tepny, artérie, tyhle, pá, žíly, tyhle, lymfatický uzly, střeva, tyhle. To všechno, aby se to naplnilo normálně, všechny buňky, holky, aby se naplnily. Dubnovou jarní silou a tvarující melodii vám, podle toho starého obrazu, že Apollon stvořil člověka ze slunce, světla a z tónu a z vibrací své lyry. Vy
vytvořil prostě software lidského těla, jo? Ze slunečního mnohofrekvenčního světla, chromatického tedy, vytvořil pomocí té vibrace svých strun určitou formu, jo? Koherentní formu. Přetvořil ty tance těch fotonů, jo, které byly roztančený na mnoha frekvencích. Vytvořil prostě pomocí těch melodií souvislý tvary, jo, koherentní tvary. Pau, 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 pau. Melodickou, tvarovanou, světelnou, informační matrix, čili software člověka. A tak my to jedeme. My musíme to dělat. Tak dobrý, nejsme jako Apollon, ale můžeme to doladěvat, jo? Všem buňkám, jo, posíláme dubnový obrazy, nálady, barvy, tvary, zelený, žlutý, modrý. Květy, křídla, větve, pupence, vlny, jezer a moří, potůčku, řek, odlesky, šumy a sluneční paprsky, jak tančej na vlnách. Kuci holky teda, bardové, jo? Mágové, čarodějky, tanečníci, jo, dubnoví, kouzelníci.
ba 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 ba. Máme v duši ty obrazy, květy, stromy, louky, vlny, slunce, záře, květy, pupence, větve, motýly. Louky, pestří svěží, tolik forem, tolik tvarů, vůní, pohybu, barev, tarana. A to pustíme teď, jak kaleidoskop duše naší. Ať se to stónem a vibrací buňka kostek svalech promísí. Tvaruje se to, tvaruje. Jo, du, du, du. Holky buňky se volizujou, membrány se chvějou, pala, software života tam proniká, lololololo. Každá buňka je opila sílou života, jara. Květy všechny roztahujou lístky svoje nám. Přišel tu du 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 v pánvi tu du du du. Je to tam větvy mohutní, skály, písky zoduní. Když vlny k břehu běží, to orlík sídla nad hlavou. Šumí větve chrámy stromů, štíhlí kmeny zelený klenby. Lololo, volání daleký, holubí z křeky havranů, pískavý melodie. Rabčáků a síkorek a všech z těch z kosáků a zpěváků. Jo, je to tam. Dují to tam, zpívá to tam, roste to tam, voní to tam, učí to tam. Lower ya, to my heart, what a number. Alejš, jo? Vystupujem. Mám pod krk, jo? Přivažujou jaksi hluboký tónem, vibrace, mohutný kmeny stromů, jo, pejčí rohy, pejčí záda, la, skály mohutný, hlubiny, pam, pa, moře, jeskyně, miliony roků.
vykloubený. Daleký hlas dym a hodných stromů plný. Chrámy života to lají, srdce země žhaví. Hvězdy na nebi daleky, měsíce kulatý, žlutý sivný, tichý, je to tam. Duše země se tvaruje ve všech tělech. Jenomže u zvířátek to je přirozený a člověk to musí znova obnovovat. Pod bradu, jo? Působí to pouze v extaze, jo? Když letí mi na křídlech kosmogonického erota, což znamená všechny deriváty ega, jsou rozpuštěný, už tady není žádný předposraný sebevědomí. Už tady není žádná kritika, sebekritika, už tady nejsou žádný předměty ani pojmy, všechno teče v obraze, tvarech, náladách, cítí vůních barvy. A vibrace. Už to není žádná vůle, žádná páska cílová, žádná soutěž umělecká. Jedna báje vypráví o tom, že satyr se chtěl vyrovnat Apollonovi ve hře na píšťalu nebo liru, co já vím. A Apollon ho za to normálně zabil, jo, nebo... To je samozřejmě zkreslené podání. My víme, že řecké mýty, jo, jsou až pozdním jaksi stvárněním fenomenálních prožitků celé kultury, jo. Když došlo ke kolizi dvou kultur, té patriarchální asijské válečnické kultury, která vtrhla do Středozemí, jo, se nemenovali Řekové. To se jim začalo říkat takhle až později. To byli barbaři z Asie, jo? Militantní prostě hordy, jo? A ve Středozemní moři byla už vysoká kultura mínojská. Která žila
právě pod křídly kosmogonického Eronta. Tam byly ženy kněžky, jo. A v palácích, bez opevnění, v krásných pomerančových hájích a olivových hájích, se brnkalo na kytáru, zhurcali tam potůčky a krásní muži a krásné ženy hledali erotické, to znamená citové a umělecké spojení a udržovali tak plodnost země. Ovládali celé středozemní moře, východní. Jo, a z tohohle toho střetu těch dvou kultur, který byl jako razantní a násilný, a trval snad 500 let, od roku tak 2000 před naším letopočtem, do 1500 před, no, to je ještě později potom, že Řekové byli barbaři, neuměli vůbec jako plachtit, neznali lodě, jo. Že to museli teprve na ty barbaři z Asie, kteří se později jmenovali Řekové, jo. Se museli teprve naučit normálně plachtit, stavět lodě a tak dále. Ty všechny mýty, jo, takový to Argonauti, Jason, Herakles, Odysseus, Troja. Troja je vlastně město té minojské kultury, že jo. Celý ty řecký mýty jsou vlastně zkresleným podáním těch prastarých moudrostí, které tam už byly před řekama, jo. A jsou samozřejmě zbarvený tak, aby to ladilo těm vítězům, že jo. Že Herakles třeba zvítězí nad Amazonkama. Tak ta, my jsme začali tou báji o tom Apollonovi a Satyrovi, když měli soutěž nějakou, kdo umí lépe hrát, jo. Buď to byla lyra, nebo to byla fléta. A to, že zabije Apollon toho Satyra, je podobný tomu, jakože Herakles zvítězil nad Amazonkama, čili ten satyr je spíš jako ten živlový hráč, takový ten extatický, spojený ještě s tím lesem a s tou krajinou. A nemá žádný prostě takový jakoby příliš osobní názor na svět, nebo není to chladný rozum toho Apollona, jo? V tomhle se vyjadřovalo to vítězství té stylizované, komponované, promyšlené, krásné, ale i chladné, nebo jak bych řekl, ne tak vášnivé hry nad tou divokou přirozenou, jo? To, že ho zabije ten Apollon, tak znamená, že vlastně rozum zabíjí život, jo. Proto my jsme na straně toho satyra. I když teda nevylučujeme zase jiný pověsti, jiný mýty, jako třeba o tom, že Apollon stvořil toho člověka ze světla a z hudby, jo. Protože kdo leží na louce a brnká na kytáru, jo, a svítí na něj slunce a nechá se unést těmi všemi morfogenickými poli, jo, tou duší tý louky a lesa a vůní a tóny a zpěv a slunce a hloubky kosmu, tak prožívá něco takového opět
nadosobního. A rozhodně to je krásnější, než nechat se upatlat nějakým metafyzickým super bohem, jo, z bláta, tyhle. Necháme se tvořit, stvoříme se, dotvoříme se, doladíme se sluncem a hudbou. Nastoupíme na tu evoluční řadu prolínajících se forem, jo, života, a doladíme se normálně slunečním světlem a hudbou. Nepotřebujeme žádného super tvůrce, který nás upatlá z bláta, tyhle. A proto taky nevrátíme se, nerozpadneme se na prach. Nýbrž u celky. Rozpustíme se na sluneční software, na křídlech, jo, melodie. Promísíme se z vodopády světla a tónů na loukách, v lesích, ve větru, na hladinách moří, jomu a ve hvězdách. Končíme na čele, jo. Kytara napříč, jo. Bardovský autokreativismus, jo, sebestvoření, dotvoření bardova těla mocí melodie a obrazu jara. Protože tělo je výrazem duše. Nové vybarďovací exercice.